Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Here in Sound Mind. Jsem zase na svém běžném počítači, takže zase bude trochu jiný zvuk. A skvělý, nemůžeme dál. What the fuck is this shit? Takže zase bude teďko už snad normální zvuk, aspoň na nějakou dobu, protože pak zase jdu někam pryč, takže... tohle není zkouška, klíče vevnitř, ok. Takže potom zase nějaké vydáchlí nebudou, ale to není důležité. Teď je důležité to, že se musím dostat do té druhé věže a líbí se mi, že kvůli tomu nemusím jít moc daleko. A nějak mi to seká, to je divný. Je někdo doma? Pěkná pařba, balónky vidím, že tu máte. Dobrá oslava, to musá být, všecko zničené. Všecko zničené. Oh fuck. Osnaté dráty? Můžeme ven? Jo, nemůžeme, skvělý. Dobře. Fuck. Co mám dělat? Vidím lidi. Co mám dělat? Něco musím určitě udělat. Počkej, lidi, já mám tohle. Tady musí něco být. Jo, s dovolením. Myslíte, že to zvládne přes stěnu? Alright, menší střížek. Sakra, zase to nevidím. Skoro tam. Oh fuck! Okay. Tohle je nebezpečný. Refreshing. Už nic dalšího není? Au. Aha. What the fuck? Too much for one man. Tak moment. Je tu něco, co můžu rozbít? Tamhle třeba někde? Nevidím tu nic, co by mohl... O, počkat, já můžu vyskočit na to. Do prdele. To je všechno. No fuck, já nemůžu jít tudma. Hop. Ne, počkej, to je ten kulatý. Počkej, není? Tak to je C-čko. Do. Rychle, jedem.
Alright. Takže plyn je pryč, super. Too much for one man. Tak přeplo zase všecko úplně zpátky, jak kdyby se nic nestalo vůbec. A to je všecko vzadu. Tak nic jiného není, jo? Fakt, že ne? Tak jdem ven. Teď když máme ty keychainy. Což znamená, že máme další věž hotovou, skoro. Ne, tak je to ačko. Ok, jdem na to přijít teda. Jak jsme to dělali minule, my jsme to spojovali těma signálama, že? Klívky. Shortcut to the forest. Další příběh, kdo chce, můžete si to stopnout přečíst. Musím z té strany. Můžu na druhou? Můžu. Nice. Tak jo, kde? A tady ne. Nikde tady musím, tamhle. Co to? Tam je nějaká... Co to je, rozestavená vzducholoď? Epic. Tak, co tu máme? 3, 4, 6, 9, 8, 1, 2, 0, 1. Jedna. OK. Další vypadá, že je někde... Oh, fuck. Tamhle to vypadá jinak, ta věž. A to samé tamto, tohle je, tamto je kostel nějaký. A nebo počkat, ne, to není možná ten, to není rozestavená vzducholoď, to je satelit, ne možná, actually. Nevím, tak z téhle tak časti, když se na to podívám, to mi to přijde vzducholoď a to je možná satelit. A tamhle dole možná u toho něco je. Teoreticky, když mi to tam ukazuje. Než jsme tady nahoře, je tu něco. Ne, vypadá to, že všechno je dole. Tak jdem dolů. Tak jdem dolů. Doufám, že stíhnem dneska ještě aspoň jedno to světlo, to bylo super. A taky doufám, že tohle video stíhnu udělat, ať ho vydám ještě v pondělí. Jak jsem říkal, ještě pár videí možná stíhnu a pak jdu pryč, takže už se k tomu nedostanu. Ne, to je shortcut, takže to je tohle. Ale dostal jsem klíč. A ten klíč vím přesně, kde použiju. Pokud si pamatujete, tak tady nahoře minule, já mám pocit, že si to dobře pamatuju, že tam je nějaká zavřená branka. Že jo? Tam něco je, mám pocit. Tamhle to. Tam si myslím, tady se dalo dostat nějak, že? Jo, dívejte na to. The gate is locked. Přesně. Oh, fuck. I když není tohle na rozpravná cesta. Ne, to nevypadá. Ne, tohle boční cesta. Ale je tu něco důležitého. To byla bomba. OK. Vypadá, že všechno ostatní je tam dál, ok. Tamhle už jsme byli.
Tamhle je ten bunkr někde. Dobré. Jsem jenom si vzpomněl na to, že ten klíč ještě na něco můžeme použít. Takže pokročím zpátky zase tam, kde máme jít, což je asi směrem ke kostelu, bych typoval. Vzhledem k tomu, že jdem tak nějak postupně, tak kostel bude asi naše další zastávka. Pokud se tam dostane v nějakém, no uvidíme podle toho, jak rychle to stíhnem, když tak tahle epizoda byla možná trochu kratší. Uvidíme. Protože jakmile získáme ten čtvrtý kód, tak už můžeme hned dovnitř, takže potom to bude asi jako možná poslední díl, předposlední díl, uvidíme. Tamhle je nějaké hned dole. Tamhle to vypadá, že je trochu dál. Hele. Tučí, co je ta chata na začátku? Já jsem tady nikdy nechal prášek. Jaj, bo já jsem se neměl jak dostat dovnitř. K tomu, že? Proto jsem to nevzal minule. Jo, ono to je zamčený totiž z druhé strany. Já nevím, jak se dostat na druhou stranu, že? No. Tak jak se tam dostanu? Já ten prášek chci, ale vím, že tu dva to nepůjde. Tamhle je otevřené okno. A to bych tu možná... Ne. Počkat, já to můžu vylézt tím pádem. No easy. Já jsem genius. Tak. To jsem si vůbec nevšiml předtím. Super, super. Tak, dobré, nice. To, co jsem nemohl získat předtím. A tím pádem nám zbývají kolik? 8 těch pilulí, pane bože. Jedna je tamhle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobré, no. Ten někdo střílel po autě. Yes. Tudma. Jo, tamhle ta pilulka, které si musíme nějak dostat. A vypadá to, že budeme muset se dostat přes elektřinu. Jestli ji tady vůbec můžeme vypnout, my tím musíme projít, to tak vypadá. Jo, ona je jedna možná tam na konci, že? Au, fuck. No nic, teď zkusíme zajít pro tu jednu, co je vzadu. No, ona bude asi dole pod tím. Nice, Enduramin další, takže se nám zvýšilo na stamina tím, super. Je tu ještě něco, co by si mohlo hodit? Ne, dobře. Oh shit, je tamhle? Tohle vypadá, že už je směrem k tomu kostelu. Dobře. Zásoby. Máme plno. Restricted area. Aha, tu to ani nejde. Asi. Ne. Takže to musí někde vrchem stejně. Dobře, dobře.
Tak, co pak tu máme? Jakou cestu? Jo, fakt že jo, ta pilule je tady na konci úplně. A my se k ní nemůžeme dostat, pokud neprojdeme tou věží. A já jsem si to myslel. Jenže to vypadá, že to z téhle strany nejde vypnout. Já to nevidím nikde dráty ani. Co by k tomu směřovali. Že bych to musel projít nějak, ten blbost to musí nějak vypnout. To nemůže jít bokem, ne? To je všechno pod proudem. Rozbít toto. Je tu nějaký kabel, já tu nevidím nic prostě, co by přijímal, odkud to přijímá ten signál elektrický. No nic dobré, tímhle tím se zatěžovat nebudem teďko, ale vím, že to tu je, takže na to nesmím zapomenout. Dál cesta jasně jde tudma. Jo, to jsme tady. Počkej, to je začátek, ne? My jsme to celé obešli. Takže teď musíme jako směrem doprava jít. No tudma jsme jakoby vcházeli dovnitř, jo. A to je, jo, tady je ta světlice, my jdeme vlastně k té světlici směrem. Tohle je... Proč je to u vstupu tady? To je parchant. To je hajzl. Musíme na druhou stranu. Oh shit! Oh fuck! Já myslím, že ti můžu zastavit, vypadá to, že ne. Dobré. Fuck. Nevidím cestu. Okej. Okay. Jo, tamhle vidím něco červeného, to půjde vypnout. Nebo zapnout, něco z toho to půjde určitě. Jenom musím zrychlit. Jede bomby. Shit. Kudma. Tady má. A už nám začíná další sekvence z armády. No do prdele. A on zmizel, cool. Jo, tady bude fight. Umři! Co je zase tohle? Fuck. Dobré. Dobré. Jakže ne?
Wow, ok, shit. Dobře. Co to sakra bylo? Kdo to furt mluví, tyjo? Cyclop Medailon. Tady sbírám nějaké medailony. Protože tak bychom měli spíš najít náboje do světlice. No, tak to jsme v pohodě. A špatný roh, tamhle. Tak. Wow. Tady něco. Oh. Znova, dobře. Je něco i tady. Tady, jo, tady potřebuji ty medailonky, ok. Understandable. Je, my musíme všude skočit dolů, no tak to je skvělý. I tady? Ne, tady ten, tady to je dokonce tady, cool. Dobrá tedy. Tak jdem dolů. Haló? Dědo? Koho schováváš ve sklepě? Hrob. Klasika. Krypta. Karusův medailon. No a teď budu muset najít cestu pryč. Asi budu muset použít zrcadlo, ne? Ano, možná ne dokonce. Oh, už je zpátky, cool. Promiňte, já procházím, díky. Meduza. What the f... Sorry, můžu projít kolem tebe? Jen tak opatrně, díky. Máme všechny, ok. Dobře. Já bych řekl, že budu muset zjistit pořadí asi. A taky mám pocit, že to bude někde tady. On the docket. Takže staré Řecko. Medúza, Ikarus, Minotaur a Kyklop. Medúza, Ikarus, Minotaur, Kyklop. Zkusíme tohle pořadí. A jak se to zavírá ečkem? Medúza, Ikarus, Minotaur, Kyklop. Medúza, Minotaur, Ikarus, Kyklop. Medúza... Minotaur, Ikarus, Kyklop. Dobře.
Otázka zní, jestli to je vůbec napsané v tomhle. Kámo, ty zvuky okolo mě, já nevím, já doufám, že to vyslyšíte, to je úplně nepříjemné. Musím obcházet ty lidi. Bylo tu více nějakých papírů? Nějaké info o něčem třeba? Asi ani... Co to sakra je? Asi ani ne, nic není. Tohle nejde otevřít. Ty vole, tak... Mám zkoušet prostě? A nebo možná tady bude nakreslené někde pořadí, že? To mě nenapadlo. Nevypadá to. Tak prostě budeme zkoušet. A není to třeba za dveřma nakreslené? Za dveřma nejde skoro nic vidět. Třeba není Ikarus tady. Kiklo, bo tady třeba Ikarus. Třeba Meduza byla správně vlastně celou dobu. Tady Minotaur. Nebo třeba tohle naopak. Oh. Trefa. Jsem si jistý, že někde to bylo, jak se to má vyřešit, ale hej. Jebat. Tyhle všechny pilsky vypadají, že jsou úplně jinde. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dva, pět, šest, ještě někde jedna. Tamhle. Ještě někde tamhle jedna vzadu, ok, takže to je všechno vzadu, tak to nebudu řešit tady tím pádem. Já jenom... To voním. Tak. OK. Takže nula. To jsem typu docela dobře. Tady třeba... Dobre, tak to vypadá, že další cestou, kterou máme jít, je tamhle. Možná, že tu má action, můžeme se skákat dolů aj? Nevím, jeden je tamhle dole až. Všechny ostatní jsou dole, ty pilule. Jakože úplně z cesty mi přijde, že jsou. I když oni jsou možná někde v tom tunelu. No to je jedno, tady to dneska zapíchnem. Děkuji vám za sledování a budu se nás těšit do dalšího dílu, který doufám vyjde ve středu. A pak další díl vyjde v pátek a pak asi přes víkend vyjde nějaký díl. To doufám taky. Doufám, že to stihnu všechno tak, jak mám v plánu. Každopádně děkuji za sledování a u dalšího dílu zase zatím čus.